så får det. Já, a my máme dvakrát tolik dragů, co je jich dva nejlepší. Nic, jakože tohle by mělo být easy. Schody, mude. Pink. Easy, jo. Jdu si na triku. Pravá. Tam si ace? Je ace. Daj si, čo sa budeš. OK. Budem ti rekti. Ace. Jakmile Nomis odpalí dráty, tak Liona do kety, jo? Nomis. Dráty na skvěle. Den. Securuje. Držím spolok, mělíš? Dostal jsi to au. Odkud? Který hňub z vás vytrefil? Oni vážně zapomněli dát jeden rejko.